Pěkný večer. Věřím, že jste do nového pracovního týdne vykročili tou správnou nohou a dobrá nálada vás neopustí ani teď. Při losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry držím palce, abychom vylosovali právě vaše čísla. Ve studiu vítám státní dozor a notáře a jaká čísla vylosujeme dnes 4. května, to se dozvíme za okamžik. Zrovna tak se dozvíme i první královské číslo. A to je 72. 31. 54. 53. Už máme vylosované i další číslo 45. 78. 47. Nechybí ani 2. 46. 27. Druhý řádek nám nabízí číslo 56. Také 14. Přidáme 23. 64. 24. 4. 48. 19. 80 a poslední číslo 67. Jaká čísla vylosujeme ve hře Šance milion, to se dozvíme právě teď. Tak se pojďme na šestičíslí podívat, snad vám udělá radost. ...935 821. Pondělní losování je za námi, těším se opět zítra na viděnou.